Hezké odpoledne také ode mě, dámy a pánové, a ještě k předchozímu tématu, o kterém hovořil Lubomír Zaorálek. Samozřejmě sociální demokracie vnímá to dnešní odpolední jednání o vydání poslankyně Parkanové k trestnímu stíhání jako velmi vážné. Ukáže se, nakolik vládní koalice myslela vážně. Všechny svoje proklamace o tom, že musí být důkladně vyšetřeno každé pochybení při správě veřejného majetku, že se musí hospodařit transparentně a efektivně. A my jsme zvědaví, jestli stejný metr, jako vládní koalice uplatňovala vůči poslancům opozice, teď uplatní také vůči jedné ze svých vlastních poslankyň. Musím také říct, že se zcela ztotožňuji se včerejším výrokem předsedy poslaneckého klubu sociální demokracie Jeronýma Tejce. A pokud dnes poslanecká sněmovna nevydá Vlastu Parkanovou k trestnímu stíhání, i já si myslím, že je na místě, aby opozice zvážila, to podtrhuji, zvážila otázku vyvolání hlasování o nedůvěře vládě České republiky.